tak jsem si v hrál a tahle část, tahle půlka, co tam je vidět, tahle půlka by byla celá spletiva. normálně dveře, všechno spletiva, spory taky pletivo, to by padal normálně na zem, to bych že jo, vybral lopato, cokoliv, to už je jedno. A druhá půlka, ta by byla právě celá zadělaná, tady by byl jenom průles. jak to vidět, průlez pro ně sem. Tady zase výška, taky. Všechno zadělané, Tebe by byl možná dvířka byla možná, možná pletivo. A když tak bych přesto dal nějaký plexy nebo něco, aby to nefoukalo. A právě tady by byly buď piliny nebo hlína nebo něco a byl by tam šuplik. Na netu jsem našel plastová vana, která se používá pod králiky, co jsem našel. A ta je právě 70x80, tak ta by šla právě úplně ideálně sem. Proto celá ta bedna, takhle to je vidět, je 166 cm a ne 160 by byla šířka, jsem to musel trošku rozšířit, aby se mi sem vešla. Na hloubku by byla 70, na šířku 80 a pak bych to prostě měl bych zase, buď ještě ne, jestli bych vzal jeden nebo dvě, já mám radši jsou dvě, že prostě jenom vyndám, zastrčím druhou a mám klid, nemusím Ford vymýšlet, jako, nahnat je do jedné půlky, pak hlídat, jestli něco, nebo ještě mě napadlo, že bych to udělal možná zavírat si, abych jako to mohl fakt jakože zavřít, jednu půlku vyčistit, druhou půlku vyčistit, tak tady by možná byly výška nějaký, že bych ten zacvaknul, vyhnal na jednu půlku zadělal a měl bych klid na čištění. Takže pak by stačila jedna ta vana. To ještě vidím. Ze zhora zase jedna půlka zadělá, druhá pletivo. A ještě jak na to vymyslet nějakou stříšku. to už si někdy nějak dodělám. Tak to je první takový, co mě napadlo. Není to úplně geniální, nějak, furt mi na tom něco nesedí, ještě nějak, to budu muset domyslet a uvidím.